jsem Joseph, reportér pro Jeruzalém News. Nechci se chlubit, ale jsem dost dobrý. Vždy se jakoby náhodou ocitnu tam, kde se něco výjimečného stane. Vzpomínáte například na moji reportáž z ukřižování Ježíše? Nebo jak se tu na letnice mluvilo spousty jazyky? Ano, byl jsem při tom. Ani už vlastně nevím, jakým jazykem jsem to mluvil já. No, a pak tak trochu klid. Chyběl jsem vám, že? Byl jsem na dovči v Antiochii, ale vrátil jsem se o trochu dříve, protože mne dnes svrbí můj reportérský nos. Zase se něco stane a já chci být u toho. Koho to nevidíme, reportérské oko. To je přece Petr a Jan, ti, co chodili s Ježíšem. Pamužničku, prosím, od mládí chodit nemůžu, mám hlad, prosím o slitování. Pohled na nás, zlato a stříbro nemáme, ale co máme, to ti dáme. Ve jménu Ježíše Krista Nazareckého vstaň a choď. Jsem to věděl. Zázrak. Na tom Ježíši něco bude. Vážení diváci, viděli jste zázrak v přímém přenosu. Teď se ale společně přesouváme do chrámu. Těším se na vás při příštím vysílání našeho občasníku Live from Jeruzalém. Halo? Počkat, co? Saul? Že spadl z koně? Kde? Aha, u Damašku. Říká, že o Ježíši. Loučím se s vámi, musím co nejrychleji do Damašku. Budu vás ale průběžně informovat. Nezapomeňte si naladit Jeruzalém News. Pro Jeruzalém News Joseph. Ježíš je živý.